V Praze Dejvicích navštěvuje neobvyklý žák, Norodomy Sihanovi, syn hlavy kambodžského státu, prince Sihanuka. A Manička se konečně utěšila. Snad už by toho čarování mohli, ale Hrdýnek Aničko. A tak všichni souhlasí a ty Hrdýnek ukázal ještě jeden kouzelnický kousek. Učitelé jsou s malým Sihanukem spokojení. I když je tu jen půl roku, učení v naší škole mu nedělá potíže. Na pololetním vysvědčení má samé jedničky, jistě si je zaslouží. Do konce školního roku se určitě polepší i v češtině.